Bastinelli Creations Mako Karambit jsme si tady už, on no to je spíš ve stylu karambitu, jsme si tady už představovali dokonce i s touhletou, s těma bronzovými střenka, střenkama prémiovými, na kterým jsou ty kostlivci, To je pravděpodobně litý. A tohle je brutální verze s poměrně dlouhým, dlouhýma zubama. Taková opravdu agresivní. liner lock. Ještě krabičku si dáme stranou. Není v nic. V té minulé verzi byly v obyčejné střenky. G10 nebo Forno, netuším, nebo z nějakého, kompozitu. Lehký na, na, přehození. Takže do sbírky by to šlo s těma bronzovými. Pokud by to někdo chtěl používat, tak ty plastové lehčí jsou lepší, protože tohle je poměrně těžký nůž. Ačkoliv ty lebky docela dobře, dobře slouží jako protiskluzová úprava. Otvírání o kapsu vyzkoušené, funkční. Už se nedá říct, no, že tam jsou ty zuby. Jinak se to dá použít, ten hrb, i otevření někde o část těla. Je to trošku nebezpečný. A nebo jako flipper. Takový zvláštní flipper. Jiný. Musíte to dotáhnout až do konce. Správný ucho by byl takhle. Ten je velmi pohodlný. To je jakoby přesně dělaný na, na ten reverzní uchop. Čepel N690 CO vyrobeno ve Fox Italy. Tady vždycky koukám na to, jestli to je Fox nebo lion Steel u Bastinelli. Ohlazený očko, Tohle bude pravděpodobně ocel. Z hliníku by si to asi netroufli vyrobit takhle tenký kroužek. Zaoblený. Je to je jeden z jejich nejtypičtějších zavíráků. Bastin Liquid Creations.